Takže ahoj milí GT pařmeni a pařmenky, tady je Tokána, vítám vás u dalšího dílu z miniher. Dneska jsme na Quakeu a už jsme teda jednu hru hráli, ale při té hře, při tom natáčení mě někdo vyrušil. Tak se připojíme, půjdeme na ledovec. A ledovec. Jinak, jestli se ptáte, kdo je Evča, nebo Eva, já jsem tě vůbec nepředstavil, vůbec jsem tě ani nepozdravil, člověče. No, tak tohle je teda Evča, je novým členem našeho YouTube kanálu, nebo na půlovazku nový člen. A vlastně už pro vás, už jsi něco natočila pro GT kanál? Točila jsem, ale zatím nic nevyšlo a asi ani nevyjde, protože to nemělo žádnou kvalitu. Dobře. Nakonec. Prozatím Evču a Drivera uvidíte buď, nebo takhle, uvidíte mě uvidíte na Pokecraft livestreamu. No vidíš to. A mob tam bude? Mob ne. Mob o něm do včerejška nevěděl. Je mi to jasný. Už já se netrefím. To si mi děláš srandu. A teď se mi to... Kámo, že tě zastřelím. Ale já jakmile takhle něco hraju, tak já vůbec nehovořím. No. Já to nebyl. Já se do toho taky zažeru. Já jsem druhej. To je špatné. To je hodně špatné. A já jsem poslední, nemám ani jeden kill, hele. No. Co je horší? Jo, ty skillíš, ale jsi krásná skillerka. No, nejsem... Ani nemám šanci dát nějaký kill, protože... Prostě neklid. Au. Ach jo. Já jsem prostě zvykla, že hraju s nějakou lámou, kterou vždycky zabiju. Tak já teď taky hraju s lámou, kterou vždycky zabiju. Ale už mám jeden kill, hele. Už 3 tam jsou, ono to mezi nima krásně proletí. A sakra, teď se mi Tenhle jak tady běhá. Hezký double kill. Pěkný, gratulace. Tebe mi to nevadí, že jo, tak ty tak zůstaneš někde na tom 3. místě, takže... Aby ses ne... Co? Nic, raději nic. Do pytle, no. Maliman a Victory Bresson. Tak, někdo mi napísal na tím spiku, ignoruju, bohužel. Ale někdo dal triple kill, nějaký skill a... To je pěkný, To je hodně hezký. Potom za to, kdože ho dal? Nevím, to tam nebylo hnedka po sobě. Jo. Vedle. Já tak nesnáším tu zbraň, která se pomale navíjí, já bych střílela pořád. Jsi to nějak zajímavě kousla? Jsem viděla, jak si tě tam Maliman podal. Ty, Maliman jsme. Au. No dík jako, že jsem díky tobě mohla vyrovnat a už. Už se zase na 4. Ne, musím dát 2 killy. Chceš nám o sobě něco říct, když už takhle? Je mě 13, nečekaně se jmenuji Eva a. Asi se budu ptát, co? Jo. Tak, pověz nám, jak dlouho hraješ na Game Teamu. Tak 1,5 rok a Minecraft tak od 3. třídy. Od 2. a 3. To je krásný, jsi teď 7, že? No. No, a co s natáčením jsi začala kdy? Asi před 2 rokama. No, to je krásný čas. No, krásný čas, ty videa stály za velký něco. Ale to i já, když teď kouknu na ty moje starý, tak fakt jako dobré kumy. Ale chápeš, já ti pak řeknu můj po videu starý kanál a koukneš se na to ani nebyly videa z Minecraftu. Já už je mám smazaný. Já bych je taky smazala, ale... No. Pojď, ale třetí musíš být. A já ho netrefím zase, sakra. Třetí musím, ale nebudu. Flow baby. Něco rozmlátím, jak včera jsem při 25, že? No, jsem včera dělala úkol do češtiny a pak jsem se naštvala a roztrhala jsem ho. Jo, to je taky fajné, no. Hele, ještě 2 killy.
Ještě dám 2 killy. A... Ty na mě dej double kill. No, tak do mě nestřílej. Tak, další slečna. A tamhle. Bum, jo. Poslední 2 killy. 20 kg z 25 si zdal na mě, hele. Jsem úplně strašný skilla. Tak dáme ještě jednu hru. Dáme jinou hru, půjdeme na nějakou jinou. Tak půjdeme... Tak do čeho půjdeme? Půjdeme na... Kam půjdeme na městečko? Jo, půjdeme na městečko. Jsi tam? Na městečko, jsem tam. Ne, tuhle mapu nemám rád. Tak jo, tady jsem to fail, tady není prostě prostor na ty double skoky pořádnej. Úplně nejlepší je, když si stoupneš tam na vrch a začneš snipovat. To prostě... To je ale riziko velký potom. No tady takhle, to tady. Vrit. Nejlepší je takhle přeskakovat z baráku na barák. To jsem asi neměla dělat, že? Kolik nás tady je? Hele, 5 sekund, tak pojď. Hele, my jsme tady asi sami. Je nás tady 5, ne, kecám. Aha. Jsme tu 2. Tak jo, tak dáme duel, pojď. To bude rychlá hra. Au. No, naopak, já mám menší pocit, že to bude delší než tamto, protože... Se tady honíme, jak pejsek ocásek. Tak nic, no. Maria, se těle. Au. To teď ti to jde, ale. No, to mě teda jde, viď? 2 killy. Jsi zvyklý na 0, co? Po konci hry Tokan zabil Eva 500. Chat plnej zaspamovaný, už to tam píše Tokan, nespamuj. Bum. Já jsem ještě tak krásně na tebe koukal. Ty jsi měl takový film. Takový vraždy. Bum. Tady. Au. Nevyplatilo se líst na ten strom. Ale jo, celé, au. Hele, 4-4, tak pojď. Tak pojď mi. O, já tě mám buglou. O jeden blok. Tak, už nemám. Zabít. Tak jo, co by to? Sakra! Já jsem zapomněl spavnou ochranu. To je 2sekundová, nebo dokud nevystřelíš, nebo 2sekundová? Já to nevím. Dokud se nepohneš, bych řekla. No. Buď jsem slepá, nebo tady nejseš. Já běhám furt za tebou. Teď jsem proběhl dokonce skrz tebe, tak. Fuj. Fuj to. No pytle. Jak si myslíš, že se schová? Ne, čau, děkuju. Jsem zkazala video. Tak aspoň pojď pozdravit. Nechci. Dobře, no. Tak čau. Tak jo. Tak jo, tak lidi, omlouvám se, Zegra mi přišla do pokoje zeptat se, kdy přijdou moje rodiče, kteří jsou teď bohužel na pohřbu. Víc neřeknu. Umřela mi tetička. Teda pratetička. Zase honíme jak pejsek ocásek, fakt. Ale ten ocásek seš ty. Kde seš, pane bože, že tě zastřelím? Většinou, když nebudeš moc najít, tak většinou lítám za tebou, ale já... BUM! Jsi dopadl do mikrofonu. 11:6, taková krásná hra. Hnedka od první chvíle mě byl jasný vítěz. BUM! Tak to fuj! BUM! BUM! Dneska tady nemám nic na roztrhání, mám tady tak maximálně čokoládu, kterou můžu rozmlátit. BUM! Tu si dám pohodou. Hele, vedu dvojnásobek.
To si dám za odměnu. Pytle. Bum. Ti nějak věří. Už jenom 10, hele. Sakra, mi to nevystřelilo. Fuj. Bum. Fuj. To jsou zvuky, ale... Kdyby si někdo pustil jenom audio, pane bože. Bum. Tak si řekne, že to je schůzka mentálně postižený, hele. Toka není postižený, to je jenom jeho spolu natáčící osoba, boom. Bum. To je fér tohle. Au. Náhoda. Tak teď schválně, jestli mě najdeš. Ty jsi někde schovaný s shiftem. Aha. Já jsem ještě nedal oživit. Bum. Já ho zase vedu o dvojnásobek. Dobře, už nevedu o dvojnásobek. Abych to ještě nedohnala, hele. Tak. Nemám tady žádný dřevo, na který bych zaklepala, kromě těch stromů, co tady jsou. Bum. Fuj to, kane. Jak fuj? Bum. Nech toho boom, nebo z toho boom. Tamhle. Já tě vidím. Bum. Sakra. Už je jenom 13 kilů. Bum. Pytle. Jsem nečekal tohle. Začala jsem nějak skillit. Nebo, fuj, zaklepu. Bum. Už, ty. Bum. Ne! Němej. Bum. Ach, já jsem si vzpomněla, jak jsem v tom videu, jak jsem točila úplně tom první pro ten game team, jak jsem posila pak větřikové, jak jsem místo virusek řekla vitrusek. No, to je taky pěkný. My vlastně tady děláme, pokud chce někdo k nám na kanál, tak vlastně jedna z věcí, co to, tak koukne na jeho kanál, když prostě vidíme, že jako dalo by se domluvit, tak řekneme, aby natočil video pro Game Team. A když ho točila Evča, tak místo virusek 20 řekla výtrusek. My jsme se na tom smáli, nevidíte jo, ale teď taky... Někdo mi tady pouknul, pane bože, mob driver. Píše mi nějaký heslo do roomky, to bys tak chtěl, ježišmarja, počkej, já můžu napsat, že točíme, tak mě nezabíjej. Pozdě. Kde je ten? Ježišmarja. Tak pojď, hele, dohrajem to poslední kill, pak si mu napíšeš. Vykašlu se na něj. Ne, tak aby nám sem nevlez, že jo? Tak, No, výborně. dobrý. Poslední kill, boom, výborně, Toker vyhrál druhou mapu. Uj, Yeah. Au, já tady mám kabel, který mě vyjde ze sluchátek a vždycky, když bouchnu, tak si tam úplně zarazím do ruky. Já mám tady taky jeden kabel, když s ním bouchnu, tak to docela bolí. No, tak jo. Tak Úmrtí 444. Zabití 162, úmrtí 97, výher 5. Úmrtí No, tak 59. jestli tě můžu přerušit, myslím, že pro tento díl je to všechno. Moc krát vám děkuji, že jste se dodívali až sem, určitě za Evču taky děkuju. Jak já ji znám, tak ta by neřekla děkuju. A pro tento díl je to teda fakt všechno, jestli se vám video líbilo, lajkujte, jestli nelíbilo, dislajkujte, ať vím, co vás baví, co vás nebaví, co pro vás točit, netočit. Jinak, jestli byste nechtěli přijít o další videa tady u nás na GT kanálu, tak pod videem existuje tlačítko odebírat a tím, když to kliknete, budou vám hlášeny všechny videa. Tak teda ode mě je to všechno, já se s váma loučím a v čau taky. A teda, zdarec.